Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Pokračování debaty hudebníka a spisovatele Petra Štěpánka a Ladislava Jakla, ředitele Centra společenských studií Institutu Václava Klause, má dvě témata, takzvanou spacákovou revoluci v České televizi a arbitráž České republiky kvůli televizi Nova. Spacáková revoluce v České televizi je termín, kterým je míněno přespávání některých politiků, například Jana Rumla na přelomu let 2000 až 2001 ve velině zpravodajství České televize na Kavčích horách v době, kdy se televizní zaměstnanci rozhodli neakceptovat volbu nového generálního ředitele České televize Jiřího Hodače. Arbitráž České republiky kvůli televizi Nova byla kauza mediálně veřejnosti prezentovaná tak, že například Vladimír Špidla oficiálně na tiskové konferenci k této kauze prohlásil: Rada pro rozhlasové a televizní vysílání rozdělení televize nejen nezabránila, ale dokonce mu aktivně pomáhala. Česká republika zaplatila Ronaldu Lauderovi, prezidentu Světového židovského kongresu a majiteli CME, více jak 10 miliard korun. Krizí v České televizi a sporem o televizi Nova podle některých pozorovatelů vyvrcholil boj o vládu nad televizemi v České republice z pohledu politických, respektive mocenských zájmů. Tak se zase, Petře, vidíme. Tak ahoj, Láďo. Ahoj. Když jsme tady seděli v tomhle krásném studiu naposled a mluvili jsme o tomu zvláštním živočichovi zvaném Česká televize a shodli jsme se, že by nám bylo líp bez něj. Nějak to podminovat a... A kdyby tady vůbec nebyl. A že opravdu ke štěstí a spokojenosti ničím nepřispívá po celou dobu své existence. A když jsme končili tu svoji debatu, tak jsme si říkali, že vlastně je to téma mnohem větší, který má další pokračování v dalších velkých příbězích jistých časů, jisté doby. A domluvili jsme se, že se sejdeme ještě jednou, proto jsme tady ještě jednou. A že si popovídáme o dvou takových epizodách, které možná z dnešního hlediska se zdají být časem zaváté, ale my oba dva jsme se shodli na tom, že jsou zásadní. A že jsou zásadní i proto, v jakých podmínkách žijeme dneska. Protože tehdy se leco zakládalo, leco zničilo, leco poškodilo, zmrzačilo. A v realitě tak to tehdy poznamenané žijeme do dneška. A řekli jsme si tehdy, že budeme mluvit hlavně o dvou kauzách. První, takzvaná krize v České televizi, spacáková revoluce z přelomu let 2000 a 2001, kdy de facto došlo za prvé k pokusu o státní převrat a za druhé k definitivnímu potvrzení, že Česká televize patří svým zaměstnancům a deset milionů lidí je povinno jen platit a nemá žádný relevantní nástroj, jak kontrolovat, co se s těmi penězi děje a jakou službu tato instituce vyvíjí, a tehdy došlo k definitivnímu stvrzení tohoto faktu. A druhá taková veliká kauza, o které jsme si slíbili, že si popovídáme na druhý pokus, tak to byla kauza kolem televize Nova, kolem jejího de facto vyvlastnění za účasti státu a předání jinému vlastníkovi výměnou za podporu nových jiných politických garnitur. A že vlastně o tom obojím budeme povídat, protože ono to totiž spolu souvisí. Ono to taky spolu souvisí, protože za oběma případy stojí velmi podobné síly, mají velmi podobné příčiny a z vyústění obou těch příběhů, z ošklivého, smutného vyústění, plynou důsledky právě i pro dnešek, i pro dnešní roli médií, i pro dnešní neskutečný vliv nevolených a nepolitických
struktur na veřejný život, které nemají žádný mandát a veřejnost je nemá možnost žádným způsobem kontrolovat. Ten první příběh krize v České televizi, já nemůžu jinak, než aspoň na začátek udělat takovou malou reklamu. V příštích dnech vychází na toto téma určitě, když ne jediná, tak určitě nejrozsáhlejší, nejpodrobnější, nejpoctivější publikace, knížka od Petra Žantovského, která se jmenuje Mediální manipulace a krize v České televizi z let 2000-2001. A kde kromě výčtu různých manipulačních mediálních přesvědčovacích praktik uvádí krásnou chronologii, poctivě zdokumentovanou včetně všech výroků, osobních postojů mnoha lidí, aktérů tehdejších událostí. A já tuhle knížku doporučuji z jednoho důvodu. Nejenom, že to je zajímavý dějepis, ale že je to dobrá lekce pro někoho, kdo by trošku už se nechal ukolébat, že je tak nějak v podstatě všecko v pořádku. Stačí tu knížku otevřít a znova si zase řekne, co to bylo za neskutečné svinstvo, hnus, lež a brutalita. A jak si neskuteční hajzlové to de facto vyhráli. To vyhráli a drží dál tyto prostředky, zacházejí dál s těmito miliardami a vyvíjí dál bez jakýchkoliv limitů svou propagandu proti komukoli, koho si rozhodnou označit a zničit. A prosákla tato krize a její neblahé vyústění i do politiky, i do politické praxe a v tomto smyslu ta krize a její vyústění tady žije s náma. Ty jsi v jistém smyslu byl u té krize tehdy velice blízko, i když já byl orgán, v té době, já byl v orgán, který ten příslušný byl teda víc Česká televize, určitě. Ale Rada pro rozhlasové televizní vysílání. Shodou okolností ten Petr Žantovský v té době seděl té radě pro vysílání taky, takže to jsme zažívali spolu. Takže tam kolegové, a možná, že by diváka zajímalo, že vy jste sice měli nějaké kompetence, nějaké neměli, ale v každém případě jste měli jednak odstup, ale zároveň i profesní odbornost na to, abyste se dívali, co tam všechno probíhá. A já se nebudu ptát na vyprávění, já se zeptám na jednu velmi konkrétní věc. Napadlo by tebe nebo Petra, je jedno, kohokoliv tam z vás, někdy o Vánocích roku 2000, že to může takhle dopadnout? Ne, že se může ani lidem, kteří se zpronevěřili úplně všemu, že se nestane vůbec nic, že se jim všechno odpustí a všechno nechá? Rada pro vysílání v té době byla jediný orgán České republice, který to pomenoval pravými slovy a udělil v té době nejvyšší možnou pokutu za to, co a jak se tam dělo. Já ještě ale navážu na toho Petra Žantovského a na tu knížku, co napsal. On mě poslal rukopis, abych o tom napsal nějakou recenzi. A úplně první, co mě nad tím textem napadlo, bylo, že dějiny se nepíšou sami. Dějiny píšou lidi, respektive říká se, že dějiny píšou vítězové. Ale to je strašně zajímavá věc. Ať už jde o tu Českou televizi, anebo tu neslavnou prohranou arbitráž okolo televize Nova, nikdo o tom nikdy nic neodvysílal, prakticky nenapsal. To se odehrálo a od té doby je ticho po pěšině. Nikdo se k tomu nechce vracet, protože samozřejmě s tím odstupem se o všech těch svinstvech neuvěřitelných se ví vlastně, nebo kdo že to... Ani ty vítězové nemají triumfální pocit, že to mají zhodnotit ze svého hlediska? No, protože ono by vyplynulo z toho, že to jsou svině. Jo. To je prostě ten problém. Takže ono je radši kolem toho ticho.
A když někdo o tom něco napíše, jako teďka Petr Žantovský napsal teda o ty české televizi, nebo když já jsem teda napsal dvě knížky o válce o Novu, tak nikdo o tom nenapíše žádnou recenzi. To prostě takhle jak si vyšumí a jako tak se to jako přejde mlčením a dál se všichni tváří, jakože vlastně se skoro vůbec nic nestalo. No a takže o to tvrdím, že je to záslužnější, že když jako někdo si to chce najít, tak samozřejmě na internetu to je. Ale že by tak vážnou společenskou věc, která skutečně byla skoro, já tomu říkám soft státní převrat, ta spacáková krize, že by to nevyžadovalo žádnou společenskou reflexi, nic o tom, od toho uplynulo, kolik to je, 15 let. Já vím, že nám někdo může vyčíst, že jsme fachidioti zaměření na určitý obor, ale za prvé myslím, že nejsme. No. A za druhý, já myslím, že je mimo jakoukoliv pochybnost, že televizní krize, takzvaná, byla jednou z 10 určujících věcí, které se tady staly za 25 let. Ano, přesně. A má podobnou publicitu, vážnost, analytický nějaký dopad, nějaký aparát jako ostatních těch 9. To se shodneme, že vůbec. Vůbec. Prostě, jako kdyby se všichni tváří, jako by se to nestalo, jenže ono se to stalo a bylo to neuvěřitelné svinstvo. Takže pojďme si to zasadit do konkrétní doby. V té době byla Rada České televize v té podobě, že v ní byla tou nejvýraznější osobou Jana Dědečková. Ta rada v té době měla, tuším, 9 členů. To ještě... Já možná ještě předešlu, byla to nová Rada České televize, která byla ustavena potom, co předchozí dva ředitelé padli nebo nebyli zvoleni a ta situace v České televize nebyla úplně stabilizována. Byla zvolena tato rada České televize, konečně ta, která měla ambici nejít na ruku všem těm zaměstnancům, nechat se od nich podívat se, jestli opravdu to všechno musí stát, kolik to stojí a jestli náhodou si tam jenom určitá partička nepřerozděluje peníze a nedělá svoji propagandu. A já, když jsem byl tedy členem ty rady pro vysílání, já jsem vždycky říkal, veřejnoprávní televize nesmí být nakloněná ani na levo, ani na pravo, ale nesmí být nakloněná ani nahoru. A tehdy v té době nahoru znamenalo na hrad. Protože samozřejmě to jsme u těch pravdoláskařů, nebo dnes se jim říká kavárníci, intelektuální kavárna. Je to jedno, jak je budeme. Nikdy to nebyla nějaká úplně kompaktní skupina, která by se soustředila v jedné politické straně a vždycky byli tak podivně rozeseti a uměli si jaksi přihrávat vliv, peníze a uměli si to vždycky ohlídávat. A tady najednou zřejmě šlo do tuhýho, protože ta rada tehdy skutečně měla ambici snad poprvé se podívat na to, jestli ty toky v České televizi jako opravdu musí být tak, jak... A to tedy nastal ten problém. A najednou to celý, když teda byl zvolen Jiří Hodač, generálním ředitelem, a ještě tedy... Nutno říci člověk doplním, zvenčí. Zvenčí z BBC, z mnohaletou praxí z BBC, tak najednou... A oni z něj vyrobili, že je to agent ODS. A která byla mimochodem v opozici. A já si to pamatuju. Nebyla ani vládnoucí stranou. Jako dnes si to pamatuju, jak prostě všichni, že ODS se pokusila o vánoční mediální převrat. A já ten argument, který říkám, že je to blbost, je strašně hloupej. Jo? Ale já na to říkám, Ježišmarja, kdyby ODS chtěla udělat mediální převrat, jak to, že jsem o tom nevěděl? Vždyť já byl místo předsedou rady pro vysílání, byl jsem nominantem ODS a jako je to debilní argument, co říkám, jo? Je to naprostej nesmysl. Nicméně zvolení Jiřího Hodače zavdalo záminku k tomu vzedmu, úplně absurdnímu, že vzedmutí vzpoury, kterou... V knížce, o kterou jsme tady zmínili od Petra Žantovského, je několikrát naznačeno, že mnohé prostředky, které byly potom použity v rámci té televizní vzpoury, byly připravovány už týdny a měsíce dopředu.
a on vyslovuje tezi prostřednictvím některých svědků, které nechává promluvit v té knize, že k tomu převratu v České televizi by došlo stejně, ať by byl zvolen kdokoliv, hlavně pokud by to byl kdokoliv mimo ty kontrolované struktury, mimo ty party kamarádů, které si tam byly zvyklé po dlouhá léta přihrávat veliké miliony. Vymysleli si proto záminku, že jde o politickou nezávislost, přitom nepočkali si ani na jedno jediné rozhodnutí nového ředitele, ani na jedno. A pod záminkou boje za údajnou svobodu, přitom vlivy jiných politických sil, poloviny sociální demokracie, která tehdy vládla, to nikomu nevadilo, vlivy politických sil a stran navázaných na Václava Havla, to taky nikomu nevadilo, ale především, co bylo velmi příznačné, jak se do prvních řad těch zbouřenců a demonstrantů postavili mnozí umělci, kteří byli zvyklí být na výplatních páskách České televize. Jenom aby tomu divák rozuměl, nejde o to, že jsou herci a scénáristi, kteří pracují v České televizi a vyrábějí v rámci svého nějakého úvazku za svůj plat nějaké produkty. Jde o to, že obrovská část miliard, které protečou přes Českou televizi, a mimochodem je to podstatně víc, asi dvakrát tolik víc, než kolik má Ministerstvo kultury na celou kulturní politiku v rámci celé republiky, tak podstatná část těch prostředků se vůbec nespotřebovává v České televizi, ale jde soukromým firmám, které si založili právě bývalí pracovníci České televize. On je vlastně soukromá firma, ale má pracoviště přímo v té televizi a sedí tam, ale je placen oklikou, to znamená už ne podle nějakých tabulkových čísel. A právě v té knize Petra Žantovského jsou i tabulky, kolik jednotlivé pořady těch lidí, kteří se nejvíc angažovali tehdy v té televizní spouře, kolik třeba dostali za jeden, rok, od 3 do 12, do 13 milionů, kolik dostali Rychlík za svůj pořad, kolik dostali další z nich. Ale o tom se tehdy nemluvilo, protože to by se lid nedostal do ulic, aby hájil krásné jako zisky těch některých elitních umělců, ale začalo se bojovat o svobodu slova. Já jsem, když jsem psal tuhle tu knížku o ty Nově, tak tam je jedna kapitola věnovaná právě tyhle ty televizní krizi v České televizi a o ty souvislosti, kterou to s tímhletím má. A já tam provádím takovou typologii tří skupin, které se na ty krizi podílely. První skupina, to byli političtí aktivisti. Těm šlo opravdu o politický převrat a to, že se to připravovalo, jak si na jedné konferenci, která byla, já nevím, 2 měsíce předem, se už plánovalo, že když se stane tohleto, že budou lidi na Václaváku a tak dále, tak dále. Tak jasný politický zaměření. Druhá partička, to byly některý naivkové z těch redaktorů, který prožívali opožděnou revoluci, protože to byli mlaďasové a oni nezažili tu sametovou revoluci v 89. A oni si najednou mysleli, že to je vlastně nastavovaná revoluce a s naivitou a tak se prostě, já nevím, jestli jim to došlo. Že se bouřili proti mocným, aniž by vůbec jim došlo, že mocní jsou v tu chvíli oni. Jasně. A ty, proti kterým se bouřej, nemají vliv vůbec žádný. A třetí skupina to vlastně byli téměř kriminálníci, jako protože samozřejmě ta televize, mluvilo se o takzvaném racketeeringu, to znamená, že vlivové skupiny, který jaksi umějí nahodit udičku správným směrem a jak si vytáhnout z nějakého podnikatelského... Ve smyslu zaplať, nebo to odvysíláme. Zaplať, nebo to odvysíláme, nebo zaplať a my to odvysíláme v tyhle ty podobě. A vlastně ta celá spoura se hodila k překrytí těch de facto kriminálních aktivit. A já tady taky uvádím řadu takových, nebo několik takových příkladů, ty drobné manipulace. Ta nejhezčí je s tím hajzlikem, který tahali
který tahali do prvního patra, že prostě oni jaksi, že jsou tam zavřený, a tak prostě se mimo jiný se tam posílali tašky s jídlem a taky se táhnul opravdu záchodová mísa nahoru, nevím proč. No a pak se samozřejmě dodatečně se zjistilo, že samozřejmě ty zbouřenci měli klíče od zadního vchodu a že všechno tohle to byla jenom divadýlko pro veřejnost, pro naivní veřejnost, která tam chodila hulákat. A já tady dělám jeden závěr, že každý, kdo tam na ty Kavčí hory nebo na Václavák přišel hulákat, nese svoji osobní zodpovědnost za to neuvěřitelné svinstvo, protože toho chudáka Jiřího Hodače, který k tomu přišel úplně jak slepej k houslím, tohle to svinstvo málem opravdu stálo život. Jo. Já myslím, že bychom měli ještě říct fakt tak úplně jenom ty nejzákladnější kolem průběhu té krize. Bylo zvoleno nové vedení, nový ředitel Jiří Hodač, a aniž by vůbec jakkoliv se mohl ujmout funkce, tak dostal nálepku, že chce zotročit Českou televizi. Nebylo mu umožněno vůbec fungovat v té televizi. Neměl žádný vliv na rozhodování, na obsah vysílání. A ti zbouřenci si v podstatě začali provozovat své pirátské vysílání. A Rada pro vysílání tehdy vlastně byla ten, kdo měl určit, které z těch dvou vysílání, které tedy běželo paralelně, které je tedy to legální a které je ilegální. A Rada pro vysílání jako ten skutečně kompetentní orgán k tomu rozhodla, že legální je to Hodačovo vysílání, byť vysílali z nějakého obyváku a nebo z těch prostor, který jim na chvilku půjčil Železnej na Nově, nebo od někud odinut. Prostě ten kompetentní orgán rozhodnul a rozhodnul správně podle zákona. No, ale s tímhle zbouřenci, s tím no, si na ně nepřijdeš, protože zákony, to oni řeknou, zákon jsou oni. Že prostě pravda je a navíc tam na jejich straně. Ruml, Pilip a Busková byli ve spasáci. Část politiků tam naprosto běžně šla si okopávat své zahrádky a pěstovat svůj vliv. Řadu dnů a týdnů tam bylo provozováno za peníze české veřejnosti pirátské vysílání, které zpracovávalo veřejnost ve prospěch části politických struktur, které mobilizovalo pěkně po marxistickou masy na ulici a snažilo se jim říct, co mají dělat, které podávalo pouze svou verzi toho konfliktu, ke kterému tam došlo, které vyvolávalo tlak i na volené zástupce a vydíralo je, že pouze takové a takové řešení je pro ně přijatelné. Neuznávali žádný zcela po právu udělaný konstitutivní nějaký akt, jak té rady České televize, kterou prostě se rozhodli neuznávat, tak toho vedení, které se rozhodli neuznávat. Rozhodli se neuznávat ani sám zákon, což jim poradil ten tehdejší prezident Havel, který říká, že důležitější než zákon je duch toho zákona a ten budeme vykládat my. Čili litera, co je psáno, to jako od doby římské, zapomeňme, platí něco jako je duch vznášející se nad zákonem a to jsme my, kdo to budeme vykládat. A vyústění celé té krize bylo, že za toto neskutečné zneužití televize a všech prostředků financování dopravy demonstrantů a zbouřenců, veřejné projekce, že za to nikdy nikdo nenesl žádnou zodpovědnost, všechny právní akty udělané legálním vedením byly nějakým způsobem anulovány nebo smlčeny nebo něco podobného. Prostě nikdo toto nevyšetřoval a výsledkem bylo, že se tito zbouřenci objednali zákon podle svých představ, nové vedení podle svých představ a devítičlenná rada se stala 15členou, začali jakoby navrhovat společenské organizace a tak dále. Definitivně tím dosáhli toho, že už jim pod ty prsty nikdo nikdy nekoukne, co svět světem a Česká televize bude stát
a nikdo neohrozí naprostou beztrestnost vyvíjení jejich vlastní propagandy, zcela asymetrické, zcela zaměřené jenom pro určitý typ vidění světa, zcela popírající samozákonné zaměření České televize, která má poskytovat vyvážené zpravodajství, publicistiku, zájmu plurality. Ne, oni s přesvědčením, že v rámci té plurality je jeden názor, který je oprávněný. Ostatní stoupenci ostatní názorů byli tehdy neuvěřitelně způsobem šikanování, zesměšňování, byly na nich vynášeny. Jak se jmenoval ten dokument? Mlha nad Kavčími horami? Já jsem si kdysi poznamenal těch 6 režisérů, kteří se pod tímhletím svinstvem podepsali, jako ty lidi by měli být zbavený práv kdekoliv, jakkoliv už cokoliv natočit. Prostě ty lidi jsou dodnes tam zaháčkovaní. Ale my si tady sedíme a říkáme, co by mělo, protože uvažujeme podle práva a musím teda zdůraznit, že ne vůbec podle představ nějakého zájmu, který je nesen tebou nebo mnou. Já si myslím, že prostě se mělo postupovat běžně, korektně podle práva. A zapomínáme ještě na jednoho obrovského spoluviníka. A to byla naprosto zbabělá a vypočítavá velká část tehdejší politické reprezentace. Kdyby tehdy existoval nějaký premiér, a ne Vladimír Špidla, kdyby existoval někdo, kdo vidí, že před jeho očima je zacházeno voluntaristicky s veřejným majetkem zcela ve prospěch jedné skupiny, což je prostě normální loupež, kde jsou porušovány všechna myslitelná pracovněprávní a jiná pravidla, tak by prostě nějakým způsobem jednal. Ale a moment, lidé... pozor, ale premiérem byl Zeman v té době. Ano, vlastně Špidla mu ze zadu vrážel. Zeman ten jim doví, jak nefandil. Naopak, Zeman ten byl ten, který pronesl ten plamený projev v poslanecké sněmovně, že pravda. Když někdo porušuje zákony, by to byl sám prezident, tak nemá v politice co dělat. Ano. Jasně, jenomže to bylo všechno, co ten Zeman udělal. Já přebíhám sám sebe. Vlastně ve skutečnosti to bylo tak, že právě díky té televizní krizi se... Vyrost Špidla a tam se sformovala ta příští koalice. Ta příští koalice, tyhle ty špidlovské části socanů s pravdoláskařem. Rozhodně tu vinu nechci odpárat ani Zemanovi. Fakt je, že ho nepodržela tehdy vlastní strana, která kolaborovala s těmi strukturami, které ovládaly média. Ministrem vnitra v té době byl Stanislav Gross a ten tehdy prohlásil, že věci nejsou takový, jaký jsou, ale takový, jaký jsou v médiích a že oni se musí řídit tím, co bude v médiích. Plus velká část zbytku politické reprezentace prostě v sobě neuvěřitelný zbabělci. Dostatek cti a odvahy, aby ty věci pojmenovávali. Nikdo nebyl schopný jít proti tomu proudu. Zapomněli jsme dodat, že tehdy nešlo zdaleka jenom o Českou televizi, ale 90% všech tištěných médií podávalo ty události a spravodajství kolem televizní krize pouze a čistě jenom v duchu s optikou těch zbouřenců. Já si pamatuju, já jsem tenkrát několikrát byl pozvaný do Českého rozhlasu. Já jsem se tam cítil jak někde na výslechu. A přesně vkládali mi do úst přesně ty věty, u kterých bylo jasné... Mám podobnou zkušenost. Že jsou motivovány jednou ze stran sporu. Jedna ze stran sporu tehdy se zároveň stala soudcem a rozhodla podle sebe. Je nutno říct, že i ti lidé, kteří se na tom tehdy podíleli v té politické garnituře a mysleli si, že krátkodobě nasednou na přízeň těch, kdo tehdy vládli mediálním světem, tak se nakonec stejně vždycky všechno obrátilo proti ním. Protože prostě je to jako jízda na tygru. Myslet si, že si zavážu média a oni pak budou zobat z ruky. Ano, budou, dokud je to pro ně výhodné, ale pak se obrátí proti těm, co jim tehdy pomohli vyhrát televizní krizi. Hezký osud, měla ta největší pokuta možná, v té době podle zákona byla 2 miliony korun, tu jsme my udělili České televizi a ta měla zajímavý osud, protože, a to, tím se to jaksi trošku provazuje
provazuje s tou kauzou televize Nova. Uvnitř firmy by mělo vést nějaké řízení, kdo je za to zodpovědný a tomu to dát k úhradě. Když my jsme byli, pozor, ne. Když my jsme potom byli slavně popraveni kvůli Nově, ta rada pro vysílání, tak shodou okolností přesně v období, kdy neexistovala žádná rada, najednou soud rozhodnul tu věc, která tam ležela x měsíců, rozhodnul a tu pokutu zrušil. A v té době neexistovala žádná rada, která by mohla jaksi se proti tomu odvolat, aby to tedy pokračovalo. Takže to šlo celý pod stůl, s takovýmhle podivným způsobem to propadlo. A já chci říct ještě, k tomu se vážou i zajímavý osobní osudy k tyhle ty. Já jsem k tomu přišel nejenom tedy z té pozice toho místopředsedy Rady pro vysílání a jaksi, my jsme byli od toho jako opravdu daleko, protože naším úkolem Rady pro vysílání není řešit to, co se děje za zdmi České televize. Rada pro vysílání může řešit pouze to, co se děje na obrazovce. To je kompetence. A my tedy jsme řešili to... Ještě ta černá skřínka pro vás, to, co je... Tak. A, takže my jsme se mohli pouze vyjadřovat a jaksi politická scéna po nás chtěla, aby jsme řekli, co teda z toho, co se objevuje na ty televizní obrazovce, co je to legální vysílání, jestli třeba ta černá obrazovka, kdy se tam píše, že nemůžou vysílat, protože... Neobdrželi autorizovaný program. A nebo jestli je to de facto... amatérský vysílání, když teda Bobošíková a spol, hanlivě se tomu říká Bobovize, a to je další z velkých svinstev, že oni ti zastánci dodnes budou tvrdit, podívejte se, jak to bylo strašný, jak vysílala ta Bobovize. No proboha, jak můžu vysílat jakoukoliv kvalitu, když tomu nemám lidi na to, že žádný technický zázemí, jo? Prostě to, bez toho se nedá dělat a prostě porovnávat. Já jsem zavraždil svoje rodiče a buď také mi soudem milosrdným, neboť jsem sirotek. To se nedá. Takže tam byla jakási snaha, jak si aspoň chvilku držet to vysílání. Oni sami to znemožnili. A tak jim to přičetli. Ale já k tomu mám takový hezký osobní příběh, který se týká jedné mý dávné kamarádky, naší rodinné přítelkyně, Dana Machlíková, která v té době byla pardubickou redaktorkou České televize. A když nastalo toto zbouření na Karlových horách, já jsem ji úplně náhodou potkal v Hradci a slovo dalo slovo a... Krátce předtím mě nějak volala Bobošíková, prostě ona strašně scháněla lidi. Prostě když tyhle ty se zbouřily a stávkou, tak ona potřebovala... Nikdo neměl odvahu k ní. A pozor, a tato ta Dana Machlíková, jsme si o tom povídali a ona říkala, no, že prostě to vidí jinak. Že si nemyslí, že hodač je zločinec, že prostě si myslí, že to je normálně legitimně zvolený ředitel... A že ona na to má jiný názor než ty zbouřenci. A já říkám, no tak jako tak ho vyjádří normálně. A já jsem udělal to, že jsem Machlíkový a Bobošíkový vyměnil telefony. Ať se domluví spolu. A to je asi důkaz závislosti. Ale... No a pak to mělo pokračování na Štědrej den. A tohle to se myslím stalo 23. prosince. A 24. já jsem nějak zavolal, tak jsem si, jako jestli už se holky spojily, jako jo. A vlastně 5 hodin na Štědrý den jsem volal Bobošíkový a ptal jsem si, jestli už s tou Machlíkovou mluvila. A ona mě pojila, už sedí ve studiu. A ten den, na Štědrý den, Dana Machlíková najednou zaměstnankyně České televize, jedna z mála, která se nenechala zblbnout, která si opravdu zachovala svoji vlastní tvář, hlásila hlavní zprávy České televize. Ty se z toho mohli zjančit, ty redaktoři, že ne někdo, ale že prostě redaktor České televize, který si zachoval svoji důstojnost a svůj názor a svoji pravdu. Jasně, protože oni přece potřebovali uchovávat obraz, že celá televize se brání proti vnějšímu nepříteli. Takže není to pravda, našlo se pár lidí, kteří si prostě zachovali svoji tvář a čest. No a abych to zkrátil, tak samozřejmě tuhle tu Danu, potom když teda vlastně jakoby vyhráli všechno, tak já kdybych byl ten vítěz, tak toho někoho, kdo jako měl jiný názor, já bych si ho pěstoval v té televizi, abych ukázal, jaký jsem demokrat. Ne,
první, co udělali, je, že ji vyhnali odtamtud. Jo. Ale ona to byla, je to šikovná holka, potom byla, já nevím, 6 let moderátorkou hlavních zpráv na televizi Prima. Tenhle ten ještě osobní rys celého toho příběhu, ten bych chtěl taky použít. Já nevím, no, já se za to nějak nechlubím, myslím si, že to úplně není správný, ale přiznám se k takový lidský, svý vlastní lidský reakci. Já musím říct, že já nemůžu zapomenout na postoje a chování a licoměrnost, pokrytectví některých lidí z tehdejší doby. A já to prostě z těch obličejů nejsem schopný odpárat, když vidím do dneška. Já taky ne. A jako pro mě už něčí humor už není ten opravdický. Pro mě už něčí zaujatost nějakým tématem není opravdická. A nemluvím o lidech, který podlehli atmosféře. O těch nemluvím. To se fakt může stát. Já tě přeruším. Mluvím o cynických tehdy operátorech všech těch událostech, který z toho tyli, který byli schopni prefabrikovat nenávistné věci na všechny, kteří s nima nesouhlasili. Malá vsuvka, já jsem tedy absolvoval nějakou takovou veřejnou debatu a shodou si tam seděl Jefim Fištejn a Jefim Fištejn tam tedy krásnou větu, jako, že na tom Václaváku zemřel tehdy Jára Cimrman. A jak jsem některý ty Cimrmany měl rád, tak prostě pro mě to taky zemřelo tehdy. Jo. Ale když jsi narazil na tu osobní, tak já, pro mě to mělo osobní. Já jsem se několikrát prostě veřejně vyjádřil, jaký na to mám názor a že na to mám negativní názor, že prostě Hodač je legitimně zvolený ředitel a že to je svinstvo, co proti němu dělají. A ty revoluční masy, jak tedy byly hnaný do těch ulic, jo, tak pozor, to ono to na sebe bere. Že ti doma zvoní telefon, ten telefon zvedne moje dítě a ten demokrat a ten bojovník za svobodu slova tomu mýmu dítěti říká, že jeho tatínek je hajzel a že mu tak roztřískají držku, že ho nepozná. Takže tak, jo, co mě chodilo za maily v té době, jo, svoprátkama, já nevím co, tak takhle se u nás bojuje za svobodu slova. A za demokracii. Já jsem šel v dobách těsně potom následujících jednou po chodbě Českého rozhlasu a tam vidím skupinku těch lidí u páteru Nosteru, u toho výtahu a vedu svého synka tehdy, tak já nevím, desetiletýho. A já jsem odcházel, vidím je, jak tam šermujou rukama a něco tam jako plameně vykládají, tak jsem jako řekl, že jim přeju pěkný den nebo něco takového. A to jsem totiž šel z jednoho vysílání živýho, kde každý měl říct, co je jeho přáním pro celou společnost. A jeden z těch ušlechtilých umělců, režisérů řekl, že by společnosti přál co nejméně jaklů. A já jsem říkal, no, by vám to nevadilo, tohleto je taky jako to byste taky chtěli, aby nebyl, nebo něco takového. A on, nejlepší, kdyby nebyl žádný jakl. A toto slyší ten můj synek a teď se mě ptal po schodech, jako tati, proč to jako říkali, jako to by jako chtěli, abych nebyl. Jo. No jasně, že chtěli. Láďa, jsou to svině, ty lidi, jsou to svině. Až takhle to šlo a určitá samozřejmě ta jako trpkost bez katarze, jako bez toho, že by cokoliv bylo označeno, pojmenováno, možná ještě v závorce ještě toho Jiřího Hodače bychom měli připomenout, že ten člověk pod neskutečně sprostým a surovým tlakem celý týhletý pravdoláskovní a holistický fronty skolaboval a málem umřel. Málem umřel, ano. A načež, kdy byl adresátem neskutečných výhrůžek a zprostot, co si málo kdo umí představit, vrátil se do Velké Británie, do svého Oxfordu a už nikdy jsem nepřijel, protože řekl, že se bojí,
že vůbec nemá odvahu se sem někdy vrátit. Toto je zkušenost redaktora BBC s tolerantní českou společností, která uznává jenom tu lásku a pravdu. Tohle to on si odnesl. Já myslím, že ta bezohlednost byl, jako tehdy neměla vůbec žádných mezí. A jenom podotýkám, já jsem opravdu vděčný Petru Žantovskému, že se schopil. A na rozdíl od všech nás, který jsme asi... Tak pozor, já jsem o tom něco málo napsal. Tím tématem tak znechucený a nebo něco takového, tak on opravdu tu televizní krizi vylíčil přesně bod po bodu a každý z těch, co nás teď poslouchají, já bych opravdu doporučoval, ať si přečte včetně všech citátů doslovných, které jsou tam uvedený a nazdrojovaný, jaké kdo tehdy zastával postoje, co tehdy říkal, co chtěl a co dnes dělá a k čemu se dneska hlásí. Vzpomínáš Mladý Špaček, pak Po letech, to byla jediná taková drobná reflexe, natočil ten dokument, nebo postříhal nějaký, on točil jak u těch v ty Bobovizi, tak mezi těma zvouřencema a pak po několika letech, jak se to jmenuje, asi Bezesné noci, nebo jak se ten dokument jmenuje. Tak to jsem neviděl. Jsi neviděl. A paradoxně, byť samozřejmě ten Mladý Špaček spíš patří do ty pravdoláskovní, tak on to natočil docela, protože on to nějak moc nekomentoval. A prostě jenom to, že takhle vedle sebe postříhal to dění, jak mezi těma zbouřencema, tak v ty Bobovizi, tak prostě už z toho vyplývá, jak už bez jakýhokoliv komentáře z toho plyne, jaký to bylo svinstvo. Jenom pro vysvětlení, aby zase někdo pro nepamětníky, Bobovize bylo posměšný označení těch zbouřenců. Já vlastně bych to neměl říkat, protože... Legální vysílání toho nového vedení, ale protože tehdy zbouřenci vůbec to nové vedení nepustilo do televize a nepustilo k těm všem vysílacím prostředkům a do studia, tak vlastně tehdejší legální vysílání jediné oprávněné autorizované české televize bylo vysíláno odkud si z obýváku. Hele, Láďo, teďka umřel Vaculík nedávno. Autor 2000 slov. V té době ten člověk napsal 2000 slov k České televizi, kde samozřejmě se postavil na tu stranu těch kouřenců. A pak, když se vysílali, když byla premiéra tohoto Špačkova filmu, tak on se tam přidal k Bobošíkovi a ke všem těm několika lidem, který jaksi stáli na té druhé straně, a že vlastně měli pravdu a odešel s nima někde do nějaký restaurace, jakoby úplně jako beznázorově, bezcharakterově, nebo já to prostě, pro mě to naprosto nepochopitelné. Já to chápu. Ta atmosféra byla tehdy všudy přítomná, absolutně zpracovávající. Manipulace se linula úplně ze všeho a pro všechny se zdálo naprosto samozřejmý. To nebyla polemika, my to vidíme takto, máme své argumenty a my zase druhý to vidějí takhle, tamty to vidějí takhle a mají své argumenty. To tehdy takhle vůbec nefungovalo na přelomu toho roku 2000 a 2001. To byli jenom jedni a ty měli pravdu a jestliže někdo říká něco jiného, tak ne proto, že měl jiný názor, ale protože byl zlej. A se zlým člověkem přece nebudeme debatovat a diskutovat. To je třeba umlčet, zesměšnit, zdiskreditovat. A ta síla, vybičovanost té propagandy byla taková, že lidi, kteří neměli vůli, třeba možnosti nebo chuť, si o tom něco někde přečíst, zjistit, anebo aspoň začít víc přemýšlet, tak to prostě sežrali v tom prvním plánu a vůbec nepochybovali, že samozřejmě nebohý zbouřenci s trikolorama kýčový týma hájí správnou věc. Hele, já to teďka propojím k ty druhý kauze, jo. Věc, která se stala... Od smutné kauzy ještě smutnější. Když ta Bobošíková a spol. Se ocitli bezprizorní, protože nepustili do jejich vlastních studií, tak člověk, který jim na několik dní nabídnul to technické zázemí ve své televizi, byl tehdejší ředitel televize Nova, Vladimír Železný. Což mu samozřejmě nikdy neodpustili, zrovna tak jako
nám, ty redaktoři a vůbec ty lidi, co na ně byli navázaný, nikdy neodpustili těm lidem z Rady pro vysílání, že jsme se k tomu postavili naprosto jasným způsobem. A když teda potom nastala ta kauza televize Nova a té prohrané arbitráže, tak samozřejmě vlastně úplně stejná propagandistická mašinérie, která nepřipouštěla a dodnes vlastně nepřipouští jiný názor, než jak to proběhlo, tak vlastně vylíčila story o sporu o televizi Nova a následných arbitráží, kdy vlastně téměř nešlo říct jiný názor, protože zase byl jeden jediný oficiální všude tlačený. A samozřejmě, kdo se o to zajímá, tak jako lze najít nějaké věci dneska na internetu, tam jsou. Ale zase, já jsem o tom napsal tuhle knížku, pak jsem napsal pokračování, ale ty knížky nemají, nikdy neměly žádnou reflexi, nikdo prostě z nich nikde necituje a tak dále. Byť zúčastnění lidé o tom tvrdí, že to je velmi dobře a velmi přesně popisující. A já to zároveň nikomu hnedka na začátku píšu, že nikomu nevnucuju svůj názor, že kdo to chce popsat jinak, tak ať si tu knížku napíše svůj pohled. Nikdo to ale neudělal. Proč to nikdo neudělal? A věc, která nám ty dvě kauzy propojuje, je to, že Vladimír Železný tehdy na několik dní poskytnul technický zázemí těm lidem okolo Jany Bobošíkovi, tomu oficiálnímu zpravodajství, což mu samozřejmě ty zbouřenci nikdy nezapomněli, stejně jako nikdy nezapomněli nám, Radě pro rozhlasové televizní vysílání, že jsme vlastně byli proti ním. A když teda potom nastala kauza těch arbitráží, když teda nastala to slavné popravování naší rady v přímém televizním přenosu, tak samozřejmě to všechno vylíčili z toho svýho pohledu. Alternativní pohled prakticky nemožný, dostat se, vylíčit, jak ty věci opravdu byly. Říkal si, že ani zpětně se k tomu nikdo nikdy nevrátil, nikdy to nikdo nepopsal. Prostě a uteče 15 let, zavřela se nad tím voda, nikdo to nereflektuje, tady prostě komínem vyletělo 10, možná 11 miliard korun z peněz, z kapes daňových poplatníků. Nikoho to nezajímá, prostě odehrálo se neuvěřitelné svinstvo zase. Ticho po pěšině. A zase to má vlastně na svědomí ta samá parta. A když to zasadím do politiky, tak to je prostě ta špidlovská garnitura tehdy vláda, ČSSD, Unie svobody a lidovci. Který nejparadoxnější na tom je, a to, co nám, to, co po nás tehdy vlastně chtěli, ta politická reprezentace po nás chtěla, poradě, aby jsme de facto porušovali zákon. Ten konflikt mezi, budu říkat, železný lodr, proto zjednodušení, a to byl úplně klasický obchodní spor. Ty jsi hodně insider, já to zase pro nepamětníky jenom shrnu. Když se dneska podívá někdo do komentářů někde po internetu, tak většině lidí je ten příběh jasný. Lump železný ukradl Američanům televizi a příslušný orgán České republiky, který měl něco dělat, nekonal. Čili vy, nekonal. Na to si okradený Američan stěžoval u soudu, u arbitráže. Arbitráž mu dala za pravdu a Česká republika za nekonání toho orgánu a za tu krádež zaplatila z peněz daňových poplatníků 11 miliard. Jenom, to že znamená, ono to zločin, takhle... zločinci jsou to rada, jasně? Zločinci to... Ale jenom autorům těch komentářů, který mají v tomhle tom jasno, jenom tři naprosto jednoduché věci bych jim chtěl říct. Za prvé, nikdo nemohl Američanům nic ukrást, protože tady nikdy nic neměli, žádnou licenci k televiznímu vysílání nikdy nedostali. Ta televize patřila železnýmu. A to zas můžu říct já, protože v tu dobu... Když se udělala licence nově, nebo pro novu pozdější,
tak jsem byl vedoucí úřadu Rady České republiky pro rozhlasové a televizní vysílání a vím přesně, která skupina lidí to dostala a která byla technickým servisním investorem a navíc to se změnila. Čili Američani tady žádnou televizi nikdy neměli. Tak jim ji nikdo nemohl ukrást. Nemohl jim ji nikdo ukrást. To za prvé. Za druhé, pokud tedy zločinec, gangster železný ukradl něco v hodnotě 10 miliard, proč se někdo soudil s Českou republikou a ne nejdřív s ním? No. Jak to, že ten člověk nebyl v klepetech za to, že něco uloupil? A jak to, že ten železný tu svoji arbitráž de facto vyhrál? A jak to, že vlastně ani nebyl nikdy ani podezřelý, ani stíhán, ani nikdy obviněný, pozor, že by někomu ukradl televizi? No jasně, byl stíhaný ohledně spousty dalších věcí, usoudíme vás a i v této souvislosti, ale paradoxně, opět on to všechno vyhrál. Jediný, co prohrál, byly ty obrazy. Já ještě to k tomu jasně, povídej dál. Já pořád se snažím jenom tu jednoduchou věc. Takže Američani žádnou televizi neměli, nikdo jim nemohl nic ukrást. Železný nemohl nic ukrást, protože z toho nebyl nikdy obviněn, natož odsouzen. A ten orgán, který údajně to měl trpět, vaše tehdejší rada pro rozhlasové a televizní vysílání, která následkem toho byla zpětně odvolána, protože zavinila nečinnost státu a tudíž i zavinila nepřímo tu škodu těch 10 miliard, tak ta vaše rada odvolaná vyhrála soud o neplatnost svého odvolání a všechny ty soudy prokázaly, že ve skutečnosti jste nikdy být odvolání neměli a vysoudili jste i náhradu. Takže ani jedna z těch věcí neplatí. Stali se, a ticho. Jsou doložený ticho. A zatímco na výklad té první verze zločinec, železný ukrad Američanům televizi, rada se na to nedívala, asi s ním spřažená a daňový poplatník pak musel zaplatit 10 miliard, na tuto tezi padly celé lesy. Miliardy a miliardy písmenek bylo vypotřebovaných kulometnýma salvama na tuhle verzi. Na tu druhou verzi, že rada byla odvolaná neprávem a její postup byl správný, že Američani žádnou televizi neměli a že železný neměl co ukrást a ani z toho nebyl nikdy podezřelý. Na tuto verzi nepadl ani jeden strom. Ani jeden strom. Nikdo o tom nikdy nenapsal. Pro tebe bych měl jako otázku, k čemu je vůbec takovýhle zárosti učení u soudu, když teda soud vám dá zapravdu, řekne, že váš postoj tehdy byl oprávněný a že postoj státu při vašem odvolávání byl protiprávní. Čemu takový zárosti učení, že o tom nikdo nenapíše? Pozor, a to já, protože jsem v těle těch věcech... A píšel se pořád dál v té verzi, jako kdyby ten soud vůbec neproběhl. Důslednej. Tak já jsem si stěžoval u těch kompetentních orgánů, to znamená u Rady České televize jsem si stěžoval. Že tomu nedali publicitu. Že tomu nedali u Rady pro rozhlasový. A oba tyhle ty orgány mě samozřejmě nakonec museli dát za pravdu. A Rada České televize tedy jaksi doporučila generálnímu řediteli, že by měl něco. Tak mě pozvali do nějakého, já nevím, interview 24 nebo já nevím, něco takového. A tam jakoby takovým náznakem teoreticky, jako jsme se k tomu asi na 10 minut dostali. A tak já jsem tam řekl pár těch svých věd. Už to nebylo miliarda ku jedný, ale miliarda ku deseti. Jo? Ale pak, když jsem viděl ten záznam toho, tak pozor, ne. Oni to jsou svině, jako jo, prostě, a já trvám na tom, že to jsou svině. Oni samozřejmě mě sice tam nechali povídat, ale v dvojexpozici, v titulcích, tam pustili všechny ty obvinění, jako znova, že co jsme způsobili a tak dále, tak všechno to, co říkali, to tam prostě dali v těch titulcích znova a mě tam teda nechali chvilku povídat, jakože to jim. Prostě marnost. Já se teda vrátím k tomu. Já vždycky těm novinářům vyčítám, že nevyprávějí příběhy až do konce, to je jedna věc, ale tenhle ten příběh, ty televize Nova, oni ho nevyprávějí ani od začátku. Protože ten příběh nezačal tím, že Železný přestěhoval tu Novu na Barrandov, jak se trhnul od toho lodra. Ten příběh začal už předtím. A ten, kdo vlastně něco ukrad nebo chtěl ukrást, nebyl Železný, ale byl to lodr. Lodr chtěl tedy vlastníka licence vyšoupnout. Ten americký... A vysílat sám bez licence.
ten americký majitel ty servisní společnosti... A chtěl po vás, aby vy jste dali licenci jemu. Tak on chtěl ukrát... Pozor, on vlastně ukrad tu železního licenci tím způsobem, že ta televize, to CME, tehdy vlastně skoro krachovalo. A on se toho chtěl zbavit tím, že to celý prodá, a to šlo tehdy asi o 5 evropských televizí, u nás, nevím, jestli už na Slovensku, v Rumunsku byla televize, a myslím, na Ukrajině, jedno. A vlastně těle těch 5 televizí chtěl prodat jiný společnosti, Scandinavian Broadcasting System, ty to měli od něj koupit. Ale součástí toho dílu, který ten Loader prodával, ale byla i ta licence. On jim lhal, že má u nás televizi, ale neměl televizi. A prostě paradoxně, já nevím, ta cena... On měl fabriku na výrobu pořadů, která sama o sobě vysílat nesmí. Nemůže. A ta cena toho balíku všech těch televizí byla, já nevím, asi 600 milionů dolarů se to mělo prodávat. A když se zjistilo, že součástí toho balíku není ten jeden papír, který byl teda zavřený u železného v šupleti někde, jo? Tak rázem ta cena toho poklesla asi o 400 milionů dolarů. Takže to úplně nejcennější z toho všeho byl ten jeden papír, to oprávnění k vysílání ty zlatý slepice. Čili ta televize vlastní, ten papír je ta televize. Která vydělávala ty obrovské peníze. A já jsem tehdy používal takový ten příměr, že vždycky jsem říkal, že si myslím, že v tom sporu za delší konec lanatá železnej, že televize je něco jako kolotoč, že ten kolotoč je to, kde se vyrábějí ty pořady a tak dále a točejí se na něm lidi, ale že k tomu točení ještě je potřeba ten papír, že tím kolotočem smíš točit. A že vzácný je ten papír, to oprávnění k tomu točení, nikoli ten kolotoč. Ten kolotoč si můžeš prostě půjčit, najmout, koupit, jiný. A to se vlastně přihodilo. A ještě pro zjednodušení pro diváka. Když začalo vznikat samostatný nezávislý rozhlasový vysílání, a když se objevili první žadatelé o licenci, tehdy o licenci hodně lokální, čili v způsobnosti, dejme tomu, okresního města, nebo střední Prahy, když to tak řeknu, to byly tehdejší rozsahy licencí, tak část těch licencí dostali i fyzické osoby. Prostě byl žadatel, který řekl, že s tím má zkušenosti, že je erudovaný, má představu o konceptu, má zajištěný financování, přišel, licenci dostal na nějakou dobu. A samozřejmě nedělal všechny ty činnosti sám. Člověk těžko může sám si to dělat. Čili on se podíval na trh, kde jsou tak různý. Oni tamhle dělají svatby, natáčejí na video, ty mají trošku nějaký studio, něco u mě a tohleto. Já si u nich nechám dělat nějaký pořady, abych je pak odvysílal. Ale vysílám já, protože já jsem dostal licenci a příště třeba mi to udělá levněji někdo jiný, nějaký jiný studio, tak si to zadám někde jinde. A teď si představte, že to studio, čili vlastně já jsem jejich zákazník, oni jenom mě něco prodávají, se rozhodne, že ono je tou televizí nebo ono je tím rádiem a začne mít pocit, že má nárok vysílat sama. Já se můžu příští den rozhodnout, že to nechám udělat úplně někomu jinému, zaplatím někomu jinému, protože mi nabídne lepší služby nebo lepší cenu. A přesně takový byl vztah mezi americkým investorem a držitelem licence, což byla společnost, kde měl majoritu právě Vladimír Železný. A ty si tady říkal ty tři body, jak tomu přidám čtvrtý. Další mýtus je, že u nás nemohl zahraniční vlastník vlastnit rádio nebo televizi. To není pravda. V zákoně bylo napsáno, že orgán udělující licenci přihlíží k zastoupení českých osob v orgánech. A existovaly tady zahraniční subjekty, které vysílali a dodnes vysílají. Z té doby připomenu, já nevím, třeba Rádio Evropa 2 nebo Frekvence 1, což vždycky byl a dodnes Kiss. Je. Dodnes je francouzský broadcaster nebo francouzský
majitel a nic nebránilo tomu, aby vysílali. A že si ta Nova na tom prvopočátku, to uspořádání, že teda majitelem licence bude ta česká společnost, kterou potom, jak si většinově ovládl Železný, a že ti Američané budou jenom tato serviska. Ovládl tím, že vykoupil podíly ostatních podílníků. Tak to si oni sjednali sami. A celý vtip je v tom, že oni potom po nás chtěli, aby jsme po nás poradě chtěli, aby jsme porušili zákon v tom slova smyslu, abychom Železnýmu tu licenci sebrali a předali ji těm... té servisní firmě. Té servisce. No a rada, a nebo aby jsme vymysleli nějaký způsob a politici z té špidlovské garnitury udělejte po nás chtěli, aby jsme Železnýmu nějakým způsobem tu licenci sebrali. No, to se samozřejmě třeba snadno udělá, jako k tomu stačí, já nevím, 7 nebo 9 hlasů, že teda... Ale první soud to zabije. Vždycky jsem říkal, jako, to je strašně jednoduchý, ale ta rada by to musela potom obhájit u soudu, protože samozřejmě Železný by se odvolal, takže prostě nemohli jsme sebrat licenci někomu, kdo neudělal prohřešek toho typu, za který by se brala licence, a teďka ještě řeknu jednu věc. A důležitá věc je, že to původní uspořádání, ty jsi říkal o tom udělení licence, tak aby ten investor a ten majitel ty servisky měl nějaký jistoty, tak od toho existovaly takzvané licenční podmínky, které navíc vyplňovaly různé díry zákona, a pokud existovaly ty licenční podmínky, v tomhletom případě licenční podmínka číslo 17, tak ta říkala, že de facto pod dohledem nebo pod kuratelou ty rady pro vysílání je nejenom ten vlastník ty televize, tedy Železný, ale i ten loader, ten majitel ty servisky nebo ta serviska, protože to garantuje ta licenční podmínka 17. Ty politici, kteří se po nás potom vozili, na prvním místě Hana Marvanová, která byla spoluautorkou ty novely, novela zákona 301/95, novela zákona o vysílání, tak oni slavně šli na ruku nejrůznějším broadcasterům a nejrůznějším zájmovým skupinám, a oni pro ně bylo před volbama, tak se chtěli blejsknout. A tato novela způsobila to, že si každý broadcaster mohl požádat o zrušení všech neprogramových podmínek. 1. ledna 96 tam pomyslně před barákem rady stepoval Železný i s Lodrem, tehdy ještě spolu kamarádili, a samozřejmě si zažádali o zrušení, kterýmž to pádem ovšem jakýkoliv háček, kudy by rada mohla dosáhnout do ty servisky, nebo jak by mohla Železnýmu přikázat, že teda musí spolupracovat s tímhletím, tak o tenhle ten nástroj vinou těch politiků, který nás potom odvolávali, vinou těch politiků, rada... A přitom chtěli, abyste takovýho nástroje... Aby jsme ho použili, žádný jsme neměli. A navíc prostě byl to obchodní spor, Železnej přestal spolupracovat s Lodrem. Kde je pravda? Nevím, kdo to má rozhodnout? Rada pro vysílání? Ne. To je typický obchodní spor, rozhodoval to soud. A po nás politici chtěli, aby jsme... měli nějakou smlouvu, a teď jestli smlouva byla dodržena nebo nedodržena. Při každých kontraktech, kdy já s někomu slíbím, že od něj budu pravidelně něco brát a z ničeho nic to přestanu a začnu to objednávat někde jinde, tak to není úplně a po bez nás, sankce. Po nás politici chtěli, abychom vstoupili do probíhajícího soudního sporu a de facto místo toho soudu to rozhodli tím, že teda to Železnýmu sebereme a předáme to Lodrovi. To jsou peripetie pro fajnšmekry, jako jsme my dva, že jsme sledovali tehdy ty podrobnosti. Pro dnešního pozorovatele z odstupu, já to zkusím zjednodušit pro někoho. Řekli jsme si, jak to nebylo. Čili nebylo to tak, že Američani měli televizi, neměli, že jim ji Železný sebral, nesebral, za přikyvování za spolupráce rady. Orgánu rady, což není pravda, což prokázal později soud. Čili tak to není. Jak to tedy je? Je to opět jednoduché. Na české mediální krajině v tu dobu, těsně po té
vítězné televizní krizi, kdy zbouřenci vyhráli nejenom v České televizi, ale v podstatě zjistili, že mají naprostou dominanci v tištěných médiích, v novinách, v Českém rozhlase a že vlastně jim to tady patří. Mediální interpretace úplně veškeré politiky a veškerých zájmů. Ale jedno místo pořád bylo neobsazené. A to byla právě televize Nova, která se chovala ne podle politiky, ale podle biznisu. Vladimír Železný se tehdy řídil jediným možným pravidlem, kterým se má řídit komerční médium. Že jakmile sleduju cokoliv jiného než zisk, to znamená mediální manipulaci, tak to můžu dělat jenom na úkor toho zisku. Protože vždycky je snaží hladit psa po srsti než proti srsti. A jakmile se snažím ne dělat to, co po mně ten divák chce, a já se mu snažím vyhovět, ale jakmile se snažím s tím divákem nějak hýbat, tak musím do toho investovat. To znamená, že musím obětovat část toho zisku. A to se nikdy Železnému nechtělo. Ne proto, že by snad neuměl dělat propagandu, nebo že by třeba nikdy neměl to pokušení. On věděl jenom, že to stojí obrovský peníze. A můžou si to dovolit v České televizi, protože to nejsou jejich peníze. Ale u něj by to byly jeho. Tak proto se propagandou nezabýval a nedal se ovlivnit těmito mocnými strukturami. A to strašně vadilo. Jasně. A celá ta událost kolem takzvané ukradené televize byla vedaná s cílem vyplatit předem vybranému partnerovi, těm Američanům, 10-11 miliard korun od daňových poplatníků, což je možný jenom úmyslně prohranou arbitráží. A já myslím, že na tomto obvinění se my dva shodneme. Český stát, a myslím si, že to nikdy nikdo nevyšetřil, úmyslně prohrál arbitráž. Hele. A vědomě, úmyslně a připraveně a organizovaně vydal z peněz daňových poplatníků Američanům 11 miliard. Ti si za těch 11 miliard tu vzpůrnou televizi koupili, ale dopředu byl slib, že až si ji koupí za ty naše peníze, za ty peníze daňových poplatníků, tak už nás bude poslouchat a bude dělat to, co chceme. A podívejte se na Novu dneska a opravdu dneska zcela zapadá do mediálního mainstreamu, v hodnocení hlavních událostí nijak nevybočuje a je všechno tak, jak tehdy organizátoři, instrumentátoři této akce chtěli, čili opět zase k tomu mám, vítězná mediální krize. K tomu mám hezkou historku. Když jsme byli vyšetřovaní policií, tedy jako ty viníci, jako toho všeho, tak jsem tam přišel na výslech a nějaký ten major nebo podplukovník, nebo já nevím, kdo to byl, tak já jsem tam přišel a to už jsem měl napsanou tuhle tu knížku a mu říkám, tak pane majore, tady jsem vám to přines, tady to máte vyšetřený, tady to máte tak, jak to je. Takže na kameru. Nevím na kterou. Tady to máte vyšetření. Takže on tuhle tu knížku vložil do spisu a asi si ji přečet, jako, no a záhy to vyšetřování bylo ukončené, jako že samozřejmě jsme nic nezavinili, pak podobně dopadly všechny soudy. Takže až budou zase někoho otravovat, tak raději napište knížku. soudy a já jsem říkal, že vlastně politici zdejší, ty vládní, to znamená socanský, lidovecký, unionistický, po nás chtěli, aby jsme de facto porušili zákon, aby jsme odebrali licenci Železnýmu, když tomu prostě nebyl zákonný důvod. Když potom nastala ta arbitráž, tak je zajímavý, oni byli tři arbitráže. Byla jedna arbitráž, takzvaná amsterdamská, mezi Vladimírem Železným a tou společností CME, tedy Lodrem, a Železný vlastně tu arbitráž vyhrál, protože ta arbitráž konstatovala, že Lodrovi nespůsobil žádnou škodu. A není povinován mu nic uhradit. A pozor, neplíst to s tou miliardou, kterou byl nucen uhradit, ta byla kvůli něčemu jinému. Ta byla kvůli porušení té konkurenční doložky, že on se zároveň zavázal, že nebude podnikat v oblasti televizí, což porušil a za tohle to zaplatil. Nikoli za to, že způsobil Lodrovi škodu. A pak byly dvě arbitráže, které Lodr, respektive CME, vedli se státem. A tam je ten paradox, že byly to dvě úplně stejné arbitráže,
se stejnýma svědkama, se stejnýma důkazama a ta jedna arbitráž konstatovala, že Česká republika ani Rada pro rozhlasový vysílání nezpůsobila žádnou škodu. A jakoby to byla příprava k ty druhý arbitráži, která si našla takovou podivnou záminku. A paradoxní je, když se čte ten nález ty arbitráže, oni tak, kde teda nás učinili těma viníkama, oni tam ty radě nevyčítají, že porušila nějaký zákon. To, co ta arbitráž dává za vinu radě, tak to, že oni po nás, že jsme měli porušovat zákon, protože jsme byli povinni, jak si respekt, je to úplně protismyslný. Jim vadilo, ty arbitráži vadilo, že jsme dodržovali český zákony. A z toho nás vlastně obvinili. Takže tu pokutu jsme platili, Česká republika, za to, že její orgán dodržoval naše zákony. A co říkáš té tezi, že stát tu arbitráž prohrál schválně a všemožně tomu napomohl? Ne, tak samozřejmě napomohl tomu tím způsobem za prvé. Ještě bychom měli tedy říct, že za ten stát u ty arbitráže nevystupuje Rada pro vysílání, ale že ten stát tam reprezentuje ministerstvo financí. A ministerstvo financí bylo zodpovědný za výběr právní nebo advokátní kanceláře, která nás zastupuje. Vybrali z nějakých důvodů advokátní kancelář Clifford Chance, o který se později zjistilo, že ona předtím zastupovala Lodrovy zájmy někde v Maďarsku. To je první věc. Další věc, když probíhala ta arbitráž... Čili naprosto konflikt zájmu. Konflikt zájmu. Když probíhala ta arbitráž, tak potom, když mě to... A já jsem u tyhle ty arbitráže nebyl jako svědek. Jo? Ani ve Stockholmu, ani v Londýně. Když mě to potom kolegové, někteří tam svědčili, vypravovali, tak ten, kdo ty svědky České republiky, který tam hájili postup České republiky, ten, kdo tam dusil u ty arbitráže, nebyli ty advokáti proti straně. Ty český svědky tam dusili vlastní advokáti. Skoro neuvěřitelný. Ten největší, ten korpus delikty, ten důkaz toho spolčení rady s Vladimírem Železný, kterým byl ten sfalšovaný a do spisu podstrčený cár papíru. To dala česká strana. Ten do ty arbitráže nevnesli právníci Lodrovi. Ty tam vnesli právníci nebo advokáti České republiky. A samozřejmě, a to byl hlavní důkaz toho, že jsme se my spolčili. Kdo si kdy nesl za toto zodpovědnost? Za úmyslně prohranou arbitráž? Ale pozor. Ne spackanou. Úmyslně prohranou. A pozor, potom si teda... Ale i za spackanou by měl někdo nejít zodpovědnost. Když teda jsme to potom slavně prohráli, slavně nás popravili, tak teprve potom si ta samá poslanecká sněmovna, která nás odvolala, si zřídila vyšetřovací komisi. A není pravda, že se vždycky říká, že ty parlamentní vyšetřovací komise nic nevyšetřejí. Ta Křečková komise to vyšetřila. Úplně všechno, dokonce i s jménama, a udělala závěry, že ministerstvo financí naprosto podcenilo to a výběr právní kanceláře, že podcenilo strategii, s jakou se to vedlo a tak dále, tak dále. Dokonce pomenovalo lidi a že by státní zastupitelství tam, kde se někdo dopustil porušení zákona, že by měl být stíhaný. Protože se ví, kdo u ty arbitráže křivě svědčil. A tak to ale řekněme. Ví se... Bylo to ministerstvo financí za Špidlovy vlády, pravděpodobně s vědomím tehdejšího premiéra, s vedením ministerstva. A ministrem financí tím finálním, když se to teda prohrálo, byl dnešní premiér Bohuslav Sobotka. Takže ví se, kdo křivě svědčil, Marina Landová, ví se, kdo vložil ten podvržený cár papíru, doktorka Helena Havlíková. To se prostě všechno ví, já to v této knížce taky napsal. Parlamentní vyšetřovací komise... Landová to byla snad ta, která právě už tehdy prosadila nějakou tu licenční podmínku, kterou to do budoucna zavařila, mám dojem, že to tak nějak to, bylo. To nevím, to je to možný. A měli bychom to nějak sunout k nějakému vyústění. Já bych tě poprosil o jednu věc. Já mám takový dávný osobní problém, téměř morální. A protože si myslím, že slovo chlapa má něco vážit.
Já jsem v roce 96 před prvními senátními volbami prohlásil někde v hospodě. Pak jsem to pro jistotu napsal ještě v novinách, ale už v té hospodě by to stačilo, protože slovo chlapa je slovo chlapa a tě řečeno kdekoliv. Ty bys mluvil mikrofonu, ne? A řekl jsem že jestli se komunista dostane do Senátu při většinovém systému, byť dvoukolovém, takže s ním popelník. Popelník. A hned v těch prvních senátních volbách, k mému obrovskému šoku, v Chomutově a ještě někde, se dostali komunisti dva dokonce do Senátu. No, nechtělo se mi. Ale hold, moje chyba, nemám vyhlašovat takové věci. Já jsem se nevsadil, ale prohlásil jsem to. No, takže dobrou chuť a skonzumoval jsem popelník. Že by to nějak bylo zdravý nebo chutný, to nemohu říci. Já vím, že to zní puberťácky a přiblblé, ale říkal jsem si, co se dá dělat. A o mnoho let později, když se schylovalo k vyústění té arbitráže, tak jsem jednomu z těch aktivistických novinářů, který samozřejmě kopal za tu stranu těch, kteří chtěli provést převrat v televizi Nova, tak se mě ptal, co jako když ta arbitráž, když tu Česká republika prohraje, jestli konečně pak uznám, že opravdu ten Železný to ukrát a že ta rada teda je ta špatná. Já jsem říkal, o tom já vůbec nebudu mluvit, že to se nemůže stát. To se může stát, protože prostě materiálně vzato je to úplně vyloučený. A že to klidně s ním mikrofon, jo, když se to stane. Pamatuji si dobře mikrofon. No a já do dneška se trápím, já se na mikrofon nesnět. Asi by se dal snít mikrofon, když jsem teda snět popelník, jo. Ale mně se do toho, do té konzumace nechtělo z jednoho důvodu. Že když si člověk vsadí na výsledek ve fotbale a absolutní loser, outsider, vyhraje 5-0, tak hold prostě stalo se, je to šokující, je to překvapivý, ale zaplatím. Ale když dojde k sázkovému podvodu a zjistí se, že část těch toho favorita poraženého byla domluvená s nějakou sázkovou kanceláří a prohráli schválně, hráli blbě, nechali si dát góly, jsem i potom já ten, kdo je povinen to platit. A já musím říct, že mě nenapadlo, že Česká republika udělá všechno možné pro to, aby prohrála. Aby prohrála a aby tudíž získala od daňových poplatníků balík, který dá tomu budoucímu vlastníkovi Novy za dohodu, že ten v Nově nepůjde proti té vládní garnituře a nepůjde proti té ideologii, kterou oni zastávali. Takže já nevím, jestli by si ty mě z takových slov vyvinil, nebo ne. Máš ode mě rozřešení, protože já jsem také přesvědčen, že vždycky říkám, že v tom lepším případě to Česká republika prohrála kvůli absolutnímu neumětelství té vládní garnituře, v tom horším případě, a já si spíš myslím, že je to ten horší případ, že to Česká republika prohrála záměrně, že to byl vlastně obrovský podvod. Ale i ten další vývoj situace tomu nasvědčuje, protože opravdu... Tak to nejez, nejez ten mikrofon, nejez ho. Ale ještě chci dodat jednu věc. Samozřejmě tahle ta arbitra, když prostě se dějou takovéhle věci, tak pak existuje něco, co bych nazval arbitrážní nákaza. Když se tohleto povedlo Lodrovi, tak potom následoval pokus číslo 2 províst něco podobného, jenom v menším, Menším rozuměno 2 až 3 miliardy. Už jenom 2 až 3 miliardy. Existovala televize TV3, která shodou okolností sídlila v Hradci Králové, tam, co jsem já bydlel donedávna. A hoši se pokusili o něco podobného. A v této ty arbitráži teda já jsem skutečně byl zaangažovaný už hodně, protože já jsem nakonec v tom Londýně byl hlavním svědkem České republiky a byl jsem tam před tím arbitrážním tribunálem podrobený dvoudennímu křížovému výslechu. A to bylo teda opravdu hustý.
A mně se teda podařilo obhájit nejenom postup Rady pro vysílání, ale vlastně i postup České republiky. A kdyby stejně aktivně dokázala Česká republika hájit svoji pozici v kauze Nova, tak vůbec nemusela prohrát. A to neříkám já, to říkali tehdejší zástupci, ty pozdější z ministerstva financí. Ale já chci říct ještě teda jednu zajímavou, a zase se nám to krásně propoje až k ty spacákové revoluci, tadyhle k ty Nově. Neuvěřitelná věc, která tak nikdo to nevodí. Jo, když jsme vyhráli tuhleto arbitráž TV3, tak já jsem potom uspořádal k tomu s patřičným zástupcem ministerstva financí, jsme k tomu uspořádali tiskovou konferenci, kde jsme to všechno odvyprávěli. Já jsem to nakreslil těm novinářům, jaký tam byly pohyby. Česká televize si to všechno natočila, nikdy z toho neodvysílala ani vteřinu. No, protože celou dobu předtím vysílali, že jsme se okradli nějakého chudáka investora. Takže to, že Štěpánek České republice zachránil 2 až 3 miliardy korun, tak to se neodvysílalo, ale já to vyprávím, ta pointa je jiná. Jo. U ty arbitráže, protože to bude směřovat do politiky, u tyhle ty arbitráže okolo TV3 se zjistila jedna věc. Jedna z věcí, díky který jsme to tam vyhráli, bylo, že ten arbitrážní tribunál zjistil a ty naši advokáti strašně váhali, jestli tenhle ten důkaz mají použít, protože jaksi v očích těch dvojctihodný Lord Mastel byl předsedající toho, před těma Anglánama jsme vypadali jako úplná banda idiotů, my Česká republika. Protože jeden z důkazů toho, proč to vlastně ta TV3 nebo ta firma, která to patřila, proč to prohráli, bylo, že se zjistilo, že oni kolaborovali se složkama státu proti radě pro rozhlasové a televizní vysílání, že dopisy, který psal místopředseda vlády, Špidlovy vlády, radě, oni s nima konzultovali a ten místopředseda vlády kopal za toho protivníka. To byl Mládek? Kopal za toho protivníka. To, že se zjistil, že oni postupovali vlastně tímhletím nezákonným, nepovoleným způsobem, to se obrátilo nikoli proti České republice, nýbrž proti ty TV3. A přitom v kauze Nova byl úplně stejný model. A pozor, a pointa celého příběhu, ten člověk, který kolaboroval a vlastně kopal za toho soukromého investora proti státnímu orgánu, byl tehdejší místopředseda vlády, dnešní předseda ústavního soudu Pavel Rychetský. Tohle to jsem já řekl na plná ústa na televizní kameru České televize už v roce, já nevím, 2008 nebo kdy proběhla tato. Nikdo to nikdy neodvysílal, nikdo to nikde nenapíše. Zase se nad tím slehne. Co je dovoleno Bohovi, není povoleno Volovi. Prostě je tady kasta nedotknutelných. Tady posledních 20 let se hraje hra na mediální otloukánky a mediální miláčky. A zatímco u těch otloukánků platí heslo, když nenávidíš, není co řešit. Prostě uvěřím jakékoliv špatnosti o těchto lidech. Neskoumám, neprověřuji. Prostě on je to hajzl, tak to má za to a zveřejní se cokoliv. Tak mediální miláčkové, tam samozřejmě zásadně nikdy nic zlýho, těm se jenom dělá dobrý PR a buduje se jejich dobrá pověst. Já se pokusím za závěr za sebe, ale já jenom zkonstatuju, takže z nejhoršího jsme vevnitř. Klidně ještě udělej i svůj závěr. Závěr z obou kauz. Pro mě věc České televize považuji za prohranou a nenapravitelnou. A jediné řešení je tu instituci zrušit. Ano, bez náhrady. Zrušit bez náhrady. Bez náhrady zrušit. Volné kmitočty vysoutěžit, majetek prodat,
A nestane se vůbec nic, protože žádné státní noviny taky nemáme a nikomu to nechybí. Nemám žádný státní nakladatelství knih a nikomu to zcela jistě vznikne soukromá zpravodajská, která bude docela prosperovat. A i kulturní stanice a tak dále. A už mimochodem existují pro obsluhu těch menšin. A navíc, pokud by jich bylo málo, je možné, že příslušné ministerstvo vypíše grant a řekne, chtěli bychom udělat pořad pro děti, která z vás televizí udělá nejlíp a nejlevnějc. Není vůbec taková instituce potřebná a myslím, že po těch peripetích, které jsme s ní zažili, si myslím, že je oprávněný říct, že je nereformovatelná, že je zrušitelná. A co se týče dalšího závěru kolem kauzy Nova, když tady máme takové ty, jak se jim teď říká, investigativní novináři, co jsou schopni vlíct s kamerou i na záchod a šťourat se ve všem, pokud jde o ty mediální otloukánky, samozřejmě. Tak kdyby náhodou neměli co na práci, ať zkusí zjistit, kdo a proč zavinil, že Česká republika úmyslně prohrála arbitráž ze CME kolem televize Nova a kdo z toho co měl. To je přece krásná práce, jestli to někomu bude trvat půl roku, jestli někomu rok, určitě najde i tady v Petrovi zdroj zajímavých informací, jenom kdyby se tím někdo chtěl zabývat. Je to úžasný typ. No, závěr. Pro mě to má strašně osobní rozměr, protože málo kdo si umí představit, jaký to je, když seš předmětem veřejného lynče. Odvolávání Rady pro vysílání v tom roce 2003 byla jedna z nejdůležitějších politických událostí toho roku, protože Česká televize to vysílala v přímém přenosu. Aniž my jsme se tam mohli obhajovat, tak nám tam nalili sračky na hlavu a pak nás slavně popravili. Aby se tedy později zjistilo, jak policejním vyšetřováním, tak u soudů, aby se zjistilo, že teda to všechno bylo jinak. Ale i ta soudní peripetie je prostě neuvěřitelná. To se odehrálo v roce 2003, teď máme rok 2015, ale ono to ještě není úplně ukončený. Jo? My jsme v roce 2007 jsme dostali do ruky rozsudek, že jsme byli odvolaní nezákonně. A pozor, nikoli celá rada, ale pouze těch 6, odvolali 13 lidí, ale jenom 6 jsme se soudili, ty ostatní nad tím jste do toho, z různých důvodů do toho nešli. Takže těch 7, ty jsou odvolaný, a těch 6, který si to nenechali líbit, my odvolaný nejsme, protože to bylo nezákonný. Následně jsme teprve zažádali tedy náhradu škody a když mělo dojít k tomuhle tomu soudu, tak u toho prvního stání, to už se mezi tím vyměnili premiéři a byl premiérem zrovna Jan Fischer. A Jan Fischer místo, aby nějakým civilizovaným způsobem tohleto svinstvo jaksi pořešil, a my jsme byli ochotní, vždycky jsme to říkali, jít na nějaký kompromis, prostě. Navíc my jsme do ty své obhajoby nainvestovali 100 000, který jsme zatím nedostali zpátky, jako jo, ty advokáti nejsou zadarmo. Nic jsme, zatím jsme pořád jenom do toho očištění svých jmen investovali. Jan Fischer si s tou kauzou poradil tím způsobem, že namísto toho, aby to s náma civilizovaně vyřešil, tak u toho soudu nám znova rozdal odvolání číslo 2 v roce 2007 nebo 2008, jsme my byli znovu odvoláni z funkcí, ve kterých nikdo z nás už ale nebyl. Paradoxně, kolega doktor Foltán, který mezi tím se znovu stal členem Rady pro vysílání, a ten Jan Fischer byl ten, kdo ho před 14 dny znovu sám jmenoval do ty funkce, tak ho odvolával, ale nikoli z toho, z té funkce, v který byl tehdy, který zůstal, ale odvolával ho, který už léta nebyl. Takže paradoxně došlo k tomu, že doktor Foltán v tomto soudním procesu seděl vlastně na obou stranách toho soudě, co by tedy žalující. A protože
Pozor, to se nestalo při tom zažalování, protože ty struktury vládní se toho chtěli zbavit, tak to napřed přehráli, jakože to nebudou řešit oni, tak to přehráli na ministerstvo kultury, že to má být tou složkou státu, ty to taky nechtěli, tak to přehráli na současnou radu pro rozhlasové a televizní vysílání, která nás neodvolávala. Takže starý radní se soudili vlastně jakoby, ani ty starý, ani ty noví z toho neměli žádnou radost, prostě nesmyslný spor, ale vlastně tak, no. A takže pak jsme si museli počkat další 3 roky, protože jsme... To je proto, že stát nemá charakter. Stát, když prohraje, tak neřekne, fajn, prohrál jsem, no, jasně. Jsem povinován náhradou nějaký škody. Prostě stát nemá charakter. Takže pozor, v roce 2008 jsme byli znovu odvoláni, takže další 3 roky jsme si počkali na další rozsudek, který i tohleto odvolání číslo 2 zrušil. A teprve potom, potom se toho rada chtěla zbavit, takže se čekalo na další soud, který rozhodl, že teda to ale může vejít tím naším protivníkem ta rada. No a teďka letos to tedy dospělo k rozsudku, kdy žalobě na náhradu škody bylo první instanci vyhověno v plným rozsahu. To znamená, že ta škoda činí nějakých bratrů teďka asi 30 milionů korun. Ale já státu pevně věřím, že nějaký důvod, proč to zamáznout a proč to nejde a že nakonec ještě něco zaplatíme my za ty výlohy, že se najde. Prostě stát je v tomhletom, nebo respektive hajzlové, který ten stát reprezentují, si prostě nějaký důvod najdou. Takže přátelé, jako vůbec žádný peníze nám nezávíte, žádný jsme ještě nedostali a já pevně věřím tomu, že taky žádný nedostaneme. Ale hlavně o to nejde. Jde o to, aby vůbec nějaká autorita, kromě soudu, soud jenom konstatoval ten výrok, ale aby autorita toho státu řekla, sorry. Když jsem při osobním jednání... omlouváme se, měli jste pravdu. Když jsem při osobním jednání Cyrilu Svobodovi, který tehdy za to Topolánka byl ministrem a shodou okolností to nějak s náma měl řešit, protože tehdy došlo k tomu prvnímu zrušení toho odvolání. A paradoxně Cyril Svoboda byl jeden z těch, který se podílel na ty naše popravě. Tak já jsem mu řekl, že je jeden z lidí, který mě nejvíc ublížil, co mě kdy někdo ublížil. Ten na mě koukal, jak debil, jako ten vůbec nechápal, o čem mluvím. Ty papaláši jako si vůbec neuvědomují, že tyhle ty věci mají nějaký lidský rozměr, že to sahá do osobních osudů lidí. A musím to říct ještě, jako prostě ta dehonestace, ten prostě tlak veřejnosti, v té době, kdy tě popravou, kdy o tobě píšou, jaký jsi hajzl, že jsi to prodal, že se spolčil ze železný, prostě byl tak obrovský, že nejstaršího z nás, kolegu filmového historika Jirku Novotného, jeden z nejhodnějších a nejslušnějších lidí, který jsem ve svém životě potkal, tak ten taky málem umřel. Prostě ten z toho dostal těžký infarkt a jenom pán Bůh nad ním stál a on nám potom vypravoval, že věděl, že je pár lidí, který mu fandějí a nakonec se z toho vyhrabal. Jo. Já chci zakončit tím, že prostě tyhle ty příběhy, to není jenom to, je to o konkrétních lidech a ty svinstva, které ty lidi dělají, ať to jsou novináři, redaktoři anebo politici, tak je páchají na konkrétních lidech a já jim to nikdy neodpustím. No, nevím, jestli máme skončit neodpuštěním, ale spíš tím, aby se lidi nespokojili s tím prvoplánovým barevným barvotiskovým příběhem, který se omílá tisíckrát dokola, aby si zkusili o těchhletěch, například o těchhletěch dvou velkých kauzách, něco si zjistit a něco si přečíst sami a ať nevyhrajou jenom ty tuny popsaného papíru na jedné straně a gramy na druhý. A protože slovo má mít jinou váhu, než jenom v hmotě toho papíru. Díky. No, taky děkuji.